Ahojky, já vás vítám u nového vlogu. Jsem si řekla, že dneska bych si chtěla dát takový pohodový den a chtěla bych si udělat čas sama pro sebe, protože cítím, že to potřebuju. A teďkon teda jsem si udělala vlasy, dala jsem si tam masku, peeling, kondicionér a olejček do vlasů, takže vlasy mám hotový. Obličej mám vyčištěný a teďkon teda si chci dát takhle ještě enzymatický peeling. Takže jdeme na něj, necháme si ho působit pak 15 minutek. Ten se vlastně dává na suchou pleť a stačí ho tam trošičku. Mám takhle novou čelenku a musím říct, že je úplně skvělá, takže mám z ní radost, že je takhle fajn na to čištění té pleti. Já už jsem si to smyla a namíchala jsem si takhle ještě barvu na obočí, protože jsem se rozhodla, že si ještě nabarvím rovnou takhle obočí. Chtěla jsem vám ještě říct, že my jsme byli o víkendu s manželem na výstavě, vlastně na For Pets, co byla. A musím říct, že to tam bylo skvělý a bylo tam sice jako spousta lidí, ale bylo to fajn. Ale co mě občas fakt zaráží je, když ty zvířata tam trpějí, nebo vlastně ty prodejci sami tam takhle ty zvířátka prostě vystavujou a chodí tam je otravovat strašně moc lidí a takhle, protože bylo i u některých zvířátek takhle vidět, že byli fakt ve stresu a bylo mi to hrozně moc líto, takže tady to mě trošku bylo nepříjemný, ale jinak to bylo úplně jako super a bylo to fajn a vzali jsme tam i vlastně na zkoušku kapsičky pro Nelinku a pak i pro Hafíky, naši milovaný, jsme tam vzali nějaký dobroty. Takže ještě si uděláme haul, protože já jsem to ještě ani nevybalila, takže bych vám to určitě chtěla ukázat ještě, co jsem tam vlastně vzala. Já si takhle dobarvím to obočí a nechám si to působit 10 minutek a pak se ozvu. V první řadě jsme dostali fakt jako plno letáčků, tady tu mapu, to jsme si brali, aby jsme si tam vyznali, kde co je. A měli tam u Brit stánku, co jsme byli, tak měli akci na kapsičky 4+1 a my jsme chtěli zkusit vlastně tady ty sterilizované kapsičky, protože naše kočička je kastrovaná, je to holka a chtěli jsme jí teda vzít na zkoušku nějaký jiný kapsičky, jestli by nezachutnaly, jednu už teda měla a myslím, že to byl losos. A teď tady máme ještě další 4 příchutě, tak ty vám ukážu. Máme tady takhle tresku, pak králíka, kuře se sýrem. To nás zaujalo hodně, protože naše Číča miluje strašně ty sýrový příchutě. A pak tady máme kachnu. Pak jsme dále vzali polívky. Těch tady máme 5 a to mají tady taky prostě všelijaký druhy, takhle tuňák. Tak, pak tady máme teda krůtí polívku, kuřecí, s lososem a zase takhle s kachnou. A pak jsme tam brali proti stresu, tuším, že to má pomáhat kočičkám na stres, tak jsme vzali kuřecí vlastně takhle ňamky. Dostali jsme k tomu ještě tohleto takhle jako dárek a to je kuře a krůta. A jako dárek jsme ještě dostali takhle víčko na konzervy a ještě takhle samolepky. Takže byl to super nákup a máme z toho radost. Hlavně teda určitě Nelinka. Pak jsme vzali ještě milovaným Huffinům vlastně každému 3 pytlíčky ňamek a je to úplně stejný, takže první jsou takhle džerky masový, takhle kuřecí. Pak jsme vzali tady takovéhle kostičky, ty jsou kachní
A pak ještě tady znova čerky a to je kachna se sladí vlastně takhle s filetem. Takže takhle jsme vzali každému obou teda hafinům takhle vždycky 3 ňamky a dostali jsme tam taky takhle jako dárek víčko na konzervu a pak ještě klíčenku a tu jsem si dala jako takový módní doplněk ze srandy na kabelku, protože mi ta barva tam ladila, takže jsem si to tam dala. Takhle je to úplně totální kravina, ale upřímně mi to tam i vadí, když to otevírám, takže to sundám dolů, ale na ten den jsem si to tam dala, protože mi to přišlo taky hezký. To jsou takhle teda úplně všechny úlovky, co jsme ulovili na tom For Pets a je to fajn. Máme největší radost asi z tady těch kapsiček. Jestli nám je Nelinka všechny spapá a budou jí chutnat, tak asi půjdeme do toho a budeme to kupovat, protože jsme se dozvěděli, že to je jako fakt novinka. Takže máme z toho radost, to je takhle teda všechno. Tak jo, teď je asi 5:45 už večer a já jsem si řekla, že teď tady poklidím a jsem si nějak udělala teda celkově ten obličej, jak jste mohli vidět. Jsem spokoj, jediný co, tak ještě si potřebuju přistřihnout nehty a udělám si kůžičku. A jinak vlastně bych řekla, že je v pohodě. Takže teď jdeme na úklid a nějak si postupně ještě připravím věci a chci si připrat takový jedny šedý kostkovaný kalhoty a můj oblíbený svetr, který si chci vzít zítra na sebe. Takže jdu teď teda na to. Dneska tady máme o pár dní později a já jsem bohužel zase nachlazená, ano. Nevím, co to je prostě za šílený období, ale prostě nedá se svítit. Nějakým způsobem si myslím, že fungovat jako můžeme, takže dneska mám v plánu jít do Penny na nákup, udělám nám vývar zeleninovej, pak ještě budu dělat kuřecí čínu s rýží, takže si spolu takhle uvaříme dneska. Přemýšlím ještě, co budu dělat, ale dneska asi budu mít takhle poklidnej den a budu do sebe spát vitamíny, čaje a však to znáte. Jinak jako koukám ven a svítí tam úplně krásně sluníčko, takže si myslím, že dneska bude úplně nádherný den a je tam úplně totálně jasná obloha, takže já to miluju, prostě tady to jaro a to sluníčko a to počasí, ale koukala jsem, že v neděli má být úplně jako totálně hnusně a má se šíleně ochladit, takže jako ty skoky, tak to je úplně jako masakr, no. Ale jako co se dá dělat, prostě aprílový počasí. Já se takhle dál nebudu vykecávat a frčím do té Penny, ať jsem co nejdřív tady doma zpátky a můžu jít na ten vývar. Dorazila jsem z Penny domů a ukážeme si teda, co jsem tam koupila. Na nějaký den, kdy prostě nebudeme mít nějak sílu vařit, uvidíme, tak jsem vzala 2 takhle hovězí burgery. Pak jsem si tam vzala na pití smutíčko, jahoda, banán, sojovku. Nechce se mi dělat nějak moc dlouhý vývar, takže jsem vzala takhle kuřecí bujon. Udělám takovou rychlou zeleninovou polívku. A recept mi dala mamka a musím říct, že to je fakt výborný. Že mi to strašně chutnalo, když to mamka dělala. Pak takhle 2 sušený česneky, pytlíky na čínu. Takhle máme kuřecí prsní řízky čerství. Uvidím, jestli použiju všechno. Je možný, že půlku z toho asi zamrazím, protože ono je to kilový balení a my jsme 2, takže si myslím, že by to bylo asi moc teď. Penny leták s receptama, já občas miluju prostě se koukat na inspiraci, co tam je. Kláskovej toustáček žitnej a teď tady máme takhle čínskou směs na tu čínu, co budu dělat, prašenou a pak takhle polívkový nudle a 2krát takhle
polívkovou směs mraženou. Omylem jsem zapla konvici. No, já to jdu takhle teda sklidit. Dám si oběd, ještě tady máme zbytek brambor s masem, takže to určitě dojím a pak budu si nějak vrhnout na ten vývar a tak, protože chci, aby jsme si to dali večer. Ještě si takhle otevírám to smoothiečko a rovnou si trošku cucnu, jak to chutná, tak uděláme taste test na video. Je to zajímavý, ale jako jo, je to dobrý takhle. Když chcete nějaký jako ovoce, samozřejmě nejlepší je si to smoothiečko udělat doma, to víme, ale jinak jako takhle třeba na chuť nebo tak si myslím, že je to fajn. Teď mi došlo, že jak budu dělat ten vývar, tak já jsem ještě chtěla vzít vajíčka, ale na ty jsem úplně nějak zapomněla. A máme tady doma poslední jedno, ale je to naštěstí to větší. A normálně bych tam dala 2, ale budu tam dávat teda jenom do té polívky jedno. Naštěstí jako v pohodě, protože my stejně půjdeme ještě na nákup v sobotu, to budeme dokupovat takovou tu klasiku jako šunky, sejry a tak. A ještě mám v plánu protřizovat teďkon nějak asi během dneška lednici, takže určitě budeme ještě třídit lednici a uděláme si takový upgrade, protože tady máme teďkon i nový do té lednice takový jakoby pořadače, košíky, já teď nevím, jak se to přesně jmenuje, ale jsou taky jakoby krabičky na potraviny a takže to nějak vymyslím, uspořádám a určitě se na to vrhneme taky. Akorát se jdu vrhnout na tu kuřecí čínu, takhle už mám tady vyndaný to maso. Použiju podle mě z těch 3 prsoutek podle mě 2 a jdu si to nějak očistit a nakrájet. Pak vám řeknu, jak to budu dělat dál. Nakrájela jsem si maso na kostičky, teď tam vlastně takhle dám trošku podle oka sojovky. Já to nemám nějak jako přesně naučit, nebo takhle, já to dělám prostě podle oka, jak se mi to zdá. Teď to promícháme. Jak to máme promíchaný, tak já mám takhle tady solamil ještě. Nebo můžete bramborový škrob. Ale dám tam ještě trošičku vlastně solamilu, protože to maso díky tomu bude takový křehčejší. Opět to dávám zhruba podle oka, stačí tam jenom trošičku. Tak a zase to vlastně promíchám. Tak a v tady té fázi takhle mám vlastně připravený to maso. Teď si půjdu dát olej na pánev a rozehřeju si ji a pak tam vložím to maso, který si tam osmahneme. Maso mám takhle hotový, takže to už nechávám odpočívat a mezi tím si půjdu osmahnout tu čínskou směs na pánev. Máme hotovo. Tady můžete vidět moji snídaní, mám jenom 2 tmavý takhle toasty se šunkou a se sýrem. Nějak se mi nechtělo nic moc vymýšlet, takže mám jenom takovouhle rychlovku, ani jsem si to ničím nenamazila, jenom prostě něco, abych si dala, protože ani upřímně nemám nějak moc hlad. Ahojky, já vás vítám asi po pár dnech, nevím přesně úplně, kde jsem skončila, ale vím, že jsem skončila někdy, když jsem dělala vlastně tu domácí kuřecí čínu. A upřímně jsem chtěla pak dělat ještě polívku, ale tu si uděláme až o pár dní později a to dneska. Teď vám řeknu takový menší update, co se mi teď stalo během těch pár dní, co jsem netočila, proč pokračuju vlastně o pár dní teď později, i když vy to vidíte asi takhle o vteřinu. Ale v ten den tak odpoledne, večer, tak šly na mě horečky, i po 2 brufenech jsem měla, myslím, že 38 třeňa, takže to úplně nebylo dobrý a ty horečky pokračovaly pak i jako další den dopoledne a takhle, takže jsem šla k paní doktorce nakonec. Byla jsem tam po hrozně dlouhé době, ale ta návštěva byla úplně v pohodě. Paní doktorka mi tam udělala, teď nevím, jak se to jmenuje. Jo, paní doktorka mi tam udělala CRPčko, antigeny a dokonce jsem byla i na rentgenu.
a nakonec jsem odešla s antibiotikama. Takže pár dní teď už takhle ležím, konkrétně asi, nevím, 4 dny nějak prostě teď ležím momentálně. Nějak se z toho snažím prostě dostat. Ale dneska jsem si řekla, že už fakt tu sílu nějak pozbírám a přece jenom je to o něco trošku už malinko lepší, takže bych řekla, že už jako trošičku aspoň něco zvládnu dělat, než vůbec. A půjdeme teda na tu zeleninovou polívku a uděláme si vývar a budu to dělat upřímně normálně z klasického bujonu, protože se mi to nechce vyvařovat Bůh ví jak dlouho. A ještě k tomu mám recept od mý milované maminky a ta prostě když jsem u ní chutnala tu polívku, tak byla úplně výborná, takže já ji ráda udělám i tady prostě nám doma, protože fakt jako mi moc chutnala, takže si ji uděláme a navíc je to ještě opravdu rychlovka. Pak jsem ještě chtěla třídit lednici, ale to upřímně asi nechám až do dalšího vlogu, to třízení a uspořádání, protože mám tady i nějaký vlastně taky ty šuplíčky a tak to si ukážeme až v dalším vlogu, takže tady ten vlog bude taky kratší. Doufám, že vám to nebude vadit, ale slibuju, že vám to všem určitě vynahradím. No, pokud jste v okolí ještě slyšeli nějaký zvuky, tak mám otevřený okna, jede mimička a můžete slyšet ještě takový ten prostorový automatický osvěžovač vzduchu, takže za to se když tak omlouvám a doufám, že to přežijete i tak. Pojďme teda na tu polívku. Začala jsem tím, že jsem si řepkový olej rozpálila v hrnci a dala jsem tam 2 balení polívkový mražený zeleniny. Jsem celý zamíchala, přidala tam do toho celý sušený česnek a opět jsem to takhle promíchala. Tak jsem to celý osolila, opepřila, zase promíchala a přidala horkou vodu z konvice. Do toho jsem dala kuřecí bujon a konkrétně 4 kosky. Zdálo se mi tam málo vody, tak jsem tam ještě tu vodu dolila. Pak jsem to nechala povařit asi 15 minut a přidala jsem tam nudle. Nechala jsem to opět povařit, aby se to udělalo celý ta polívka a nakonec jsem tam dala 2 vajíčka rozkvedlaný. Nemůžu si pomoct, ale ten vývar je prostě fakt výborný a doporučuji ho vyzkoušet všem, pokud nechcete dělat takovej ten klasický, který se táhne několik hodin. Já se s váma pro tohle videjko loučím. Doufám, že se máte krásně. Budu moc ráda za každý like, komentář a pokud mě neodebíráte, tak budu ráda za odběr. Uvidíme se zase příště u dalšího videjka a mějte se moc hezky. Pa.